Vítejte u sledování zpráv z pravodajství Bulva. Kostýmní atrakce, kterou měl dnes na Pražském hradě vyvrcholit dnešní tříkrálový svátek, byla vážně ohrožena. Zpočátku se proti pořádání akce postavila kancelář prezidenta republiky s odvoláním na to, že úřadující hlava státu není celými 67% občanů považována za krále. Dále, že jeho novoroční televizní projev měl velice nízký rating a především, že se cítí dotčen tím, že nebyl osobně pozván k projížďce na velbloudech. Situaci nakonec telefonicky vyřešil prezident Putin slibem, že mu pomůže nám to oteplování pěkně ochladit, a to jak přes Ukrajinu, tak i přes Litvu. Potom ale zasáhla skupina nekřesťansky horlivých křesťanů, kteří si špatně vyložili poznámky odstupujícího kardinála Vlka o tom, že islám ohrožuje Evropu, a požadovali policejní zásah proti teroristům, protože v králi Melicharovi, Kašpar Melichar Baltazar, viděli nevím proč příslušníka teroristických jednotek Al-Kaidi. Vše se ale vysvětlilo hned před arcibiskupstvím, protože kardinál chtěl jen říci, že věřit v sebe, ve zdravý rozum a v to především lepší v těch druhých nemá s pambičkářstvím zhola nic společného. Takže jestli islám v Evropě někoho ohrožuje, tak jedině pambičkáře, a těch je tady naštěstí, zaplať pámbu, poměrně málo. Brzy naschledanou u dalších zpráv.